Jsem pozor nového videa, no a dneska sa zahráme Granny, alebo je to challenge, pretože budem musieť hovoriť po česky, jo? Inšpiráciu na toto video som vzal od youtubera, ktorý sa volá Ende, takže mu to ti odber, jo? No a my môžeme ísť rovno na to. V tady tom domě máme tady den 1. Dobře, kurva. Dobre. Takže. Heleme se, to je tu nějaký píčoviny tady nějaký jsou. A tamhle, tam je ta stará píča, dobré. Dobře, ale ne, tahle ta stará kurva mě zabila. Co to sakra je? Proč mě musela zabít, ale ne, den 2, jo. Rozhodně nezapomeňte dát like a odběr, jo. Kurva, musím to rychlo rašnout do kuchyně. Dobře, musíme to rašnout do kuchyně, protože ta Granny tady bude já nevím, jak se povede čo skoro. Co nejdříve, to tady musíme prozkoumat. Protože on je hodně neprovídatelná. Taky hodně smrdí. Jo. Dobře. Takže máme tady nějaký obraz, který nás vůbec nezajímá. Ale my tady můžeme nalakat Granny a máme tady padlock code. Ale budeš niečo žrať, ty škulatý jebo? ne. Ale ne. Ono už je tady. Ale my ji ľahko utečeme. Jak se povie, preskočíme okno. Po česky. Přeskočit okno. Kde zastá? O! Toto asi takto nemá byť. No, tak som tu asi zase dosral. Ale aspoň si viem dať krásne vychladené pivečko. No tak čaute. To se robíš piču, kámo. Za mě? Jak ma mohla chytit? Dobré. No jsem se na to soustředit, aby kámo jsem to dal do piče, kámo. To tlačítko, dobré. Takže hele, máme tady 3. den. Jo. Vůbec není to není píča. Tak Granny. Merry Christmas, motherfucker. No, komu? To jak se, ono se tam odkedy spawnuje? Vypověď se. Dobře, takže jebeme šní a Co tím do frasa myslíš, Frosty? děláme tady takhle kolečko. Nech ona neví ani píču. Takže s ní takhle pijeme. Jo, otevírat dveře. A je tam v té svý hloupý místnosti, která nikoho nezajímá. Ale mohla by zajímat mě, jakožto experta na tohle studiu. Teda co? Rychlo. Pičovina. Ne. Co to je? Pičovina. Je to někde? Počkat. Dobré. To by nám mohlo vínct. Doufám teda, že by nám to mohlo vínct. Už jde.
Dobre. Urobili sme aspoň niečo teda udělali jsme aspoň něco tady s tou kurvou, co tady na nás číha. Kam, prosím, dajte like za toto. Alebo úplne odber, kam, prosím. Ja už to bolí to hrať. Ja už to aj nechcem hrať. Ok. No a posruj špiču. No poď, granula. Ukážem ti, jak sa toto má hrať. Dobre, tak. Asi neukážem, Granny. Ja vám to velice milé rád ukážu. Teda neukážu, samozrejme, vy ste v tom úplne profesionál. Ja vám do toho kecať nemohu. Bohužel. Avšak pokud se kurva, tak to jinak nejde. Tak yes. Prešmikněme to tu. A je to nějaký... No, tak to je. To je nám na nič. A nevím, co to je. Ne. Ne. Kámo, ne. Koľko na to třem? Kámo, ne. Koľko na to třem? No dobre, kámo, tak dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, zase nebudem mať 8 minút, pretože editorka to je zostrí, ale dúfam, že sa vám tohle video líbilo, dejte like, dejte odber a biežte do piči. Čau!